Takže čus, já jsem Martius a vítejte u třetí části šest ženichů a jeden navíc. Takže minule jsme skončili tady u toho pytláka a tohle z toho. Zbavili jsme se vlastně myslivce, nabídli jsme ji mu tady tuhle tu ženskou a teďka jdeme schánět třetí ženskou, která je tuším tlustoprtka. Tahle. Divím se, že se na ten obraz vešla. Sádla na dva lokte a to jsem nebyl ani u podkožního tuku. Kus ženský. Vidět tuhle ženskou naráz celou, to je jako obskočit země kouly. Přesně tak. Ne, tady určitě ne, tady. Ahoj, Karmíno. Ježíš, ahoj, Vencíčku. Já jsem tak strašlivě ráda, že tě vidím. Jen tak si pohovořit. Ty se na mě nezlobíš? Na tebe? Jak bych mohla? Vždyť ty si dělal jen to, co jsi mi na očích viděl. Tak jo, když jsem se náhodou kouk, hned jsem věděl, která by je. Miloval jsi mě jako královnu. To zas jo, to já umím. Škoda jen, že ses pak zakoukal i do mých sester, ale to už jsem ti odpustila. Aspoň někdo. Ale jedno ti nezapomenu. Proboha, co? Víš, já jsem po tom porodu strašlivě přibrala. Strašlivě. Fakt? Toho bych si nevšiml, kdybys mi to neřekla. Nepovídej. Opravdu, pořád tě ještě obejmu, kolem ruky aspoň. Tak vidíš, já jsem tak nemožně tlustá. Nebreč, Karmíno, pláčem nic nespravíš. Máš pravdu, Vencíčku. Nesmím plakat. Neměl bys hod rumu. Ty piješ? Ne, já jsem jen strašlivě tlustá. Tlustá. Tak s tím něco dělej. Tlustá, tlustá, tlustá. Nebreč mi tady. Tlustá, Ona mě snad neposlouchá. Karmíno! cože? Ty krása. To je dobrý rozhovor teda takhle na začátek. No a co říkáš tomu plánu tvýho tatínka? Provdat vás všechny. Tatínkovi se to lehce řekne, ale tobě hůř udělá. To je fakt. Co pak sestry? Ty si ženicha najdou lehce. I Filoména. Ale co já? Kdo by si vzal takovou tlustou matrónu? Možná nějaký řezník, musím zjistit, jestli jsou tu nějaká jatka. Kdo? Říkám, že svatba je v životě mezník, když je z tebe matka. No, vidíš, ještě s tím malým, Pencíčku, pomoz mi, prosím tě. Neboj se, mám to pod kontrolou. Já si vezmu kohokoliv, koho najdeš. O to se už postarám. Nebo do cirkusu jako atrakci. Cože? Že ti dám teď pusu a pak se nachystám ku akci. Ty seš zlatej, Vencíčku. Já vím. Když se nad tím tak zamyslím, tak jí bych zrovna doporučoval toho kuchaře, který jsme zbalili už v prvním díle. No což. Tak se měj, Karmíno. Miluju vážnou hudbu. Něco si zahraju. Trochu rozladěný. Jak tady asi nic dalšího nebude. Dobře. Půjdeme teda sem. A sem. Protože budeme potřebovat propisku. Tak. Teď to pírko dáme tady tomu ožralýmu, co tam chrápe. Zkusím ho trošku polechtat.
Ty nemehlo, co pak to provádíš? Moc se omlouvám, pane vrchní, nevím, co jsem dělal. No teď, aby šeltoník pro Harýrku a kbelíček a utřel pata bělou žičku. Už se to nestane. Jen aby. Tichle ochmelkové, hrubá čelátka. Kdyby raději pili jahodový džusík jako tonik. Teď odejde a sebereme mu tu propisku. Jako on odejde a ty zase si stopne tady za pult a místo toho, aby to šel utřít. Dobrý, jdeme dál, neřeším. Tak, a teď půjdeme do jedné místnosti, kde jsme ještě nebyli, nebo spíš sem. A to je aerobik. Já to. Juhuž, teď to je přece Bohuž Matuš. Mladý charismatický zpěvák s nepřeslechnutelným hlasem a neodolatelnou vizáží. Jako tenhle ten cápek. To mě poser, tak Pepík Zima sem chodí taky. I ty. I ty? Zde? Tak já jdem pokecat. Dobrý den. Dobrý den, co si přejete? Ani sám nevím. Což abyste mi zacvičil? Toto je luxusní cvičebna aerobiku pro movité dámy a to vy koukám nejste. Škoda, ale mluvit s váma můžu zadarmo, ne? Jo, to je gratis. Mám ještě čtvrt hodiny, než přijedou děvčata, tak spusťte. Pohovořit si o aerobiku? Vy teda cvičíte aerobik? Tak, udržuje mě to ve špičkové formě. Čerstvý dech, srdce jak zvon, svaly jen hrají. To jistě. Víte, je to úžasné. Převléknu se, pustím si muziku a cvičím a náhle jsem v úplně jiném světě. Jakoby v tranzu. Do tranzu se dá dostat i jinak. Zkoušel jste třeba hašiš? Jsem nekuřák. Tak opium? Ne. Žádné smradlavé a špinavé drogy. Zdraví je pro mne priorita. Jo, hlavně, že chlastá jonťák. Mluvit o muzice třeba? Co tady pouštíte za muziku? Samý dobrý fláky. Jo? Disco, disco a zase disco. Aha. Česká 80. léta. Péťa Kotwald, Michal David a další kumštíři. Jo, tak tyhle kluky. A z těch novějších všechno. Lunetiky, Bohuše Matuše, holky a tak. Taky? Jo, na tyhle kluky jsem zapomněl, jsou fakt skvělí. Jsi moje máma. Bože. Máma. Spekulovalo se, že nejsou zrovna hetero. Prosím vás, to byly jen pomluvy těch špinavých máníček a rockerů. Záviděj klukům, že dělají dobrou muziku, na kterou by se ti ochmelkové nikdy nezamohli. No to je jasný komplot Big Beatu. Přesně tak. Bojej se o svoje prachy za mizernou hudbu a tak pomlouvaj, aby zdiskreditovali ty skutečně dobrý muzikanty umělce. Chtěj trh jen pro sebe. A nejde jim vůbec o kvalitu. Zkoušel jste to někdy poslouchat? Vždyť to nemá s hudbou nic společného. Ty jejich kytary a trubky. Fuj, hanba. Ty je tak zkaženej. Bože. No, radši se k tomu ani nebudu vyjadřovat. Zeptat se na oblečení. Tyhle hadry máte předepsaný? Ale kde pak, jsou jen náramně pohodlný. No to se mi nezdá. Fakt, vzdušný a přitom přilnavý. A neškrtí vás to, tam, jaksi? Zdá se mi to dost natěsno. Ale co vás nemá? Tělo je pevně, ale něžně fixováno, včetně toho. Tak to má být pevně, ale jemně, ve všem. No a to jsem ještě nemluvil, jak tento úbor podtrhuje elastický dojem z mé muskulatury. Rýsuje se všechno, od bicepsu, až po musculus levator ani. Co je to za sval? Aj, i ty kujone, fuj. Vám se to líbí? Švec, to bych nemohl. Ale to já zrovna můžu. A to je
fakt tak zdravý, jak říkáte? Bez pochyby. Člověk přijde tlustej a v depresi a odchází štíhlej a s úsměvem. To stačí jen tak cvičit? Ne, to by trvalo moc dlouho. Existuje široká škála doplňujících prostředků, jonťáky, vitamíny, tajné prášky. Jaký prášky? Ale trocha steroidů a anabolik, bez nějakého hold nejde. Cože? A není to nebezpečný? Já slyšel, že si po nich člověk ani nevrzne a navíc mu narostou kozy. Já je jím už 10 let a jsem pěkný kanec. Jednou za čas. Fakt jo? No jistě, neznám lepší kombinaci než nandrolon, trocha serotoninu, pár kapslí Viagry, flaška koněku a ždibec kokainu. To jsem pak jak zvíře. To zní sakra slibně. Jak říkám, jenom díky aerobiku jsem ve formě. Jasně, myslím si to dál. Pre špinový drogy a pre kokain, no te král. No a co jinak? Jak jinak? Doporučit Karmínu. Přijímáte nové klienty? Mám pouze dámskou klientelu. Dobře, tak nové klientky. Co je vám k smíchu? Vy jste se zbláznil. Já a nové klientky? Já jsem nejproslulejší cvičebna v republice. Mám plno na 10 let dopředu. Nejproslulejší? No jasně. Každý, kdo u nás něco znamená, chodí cvičit ke mně. Kája Gott, Hela Vondráčková, Peťa Muk, Peťa Novotný, se všema si tykám. Myslel jsem si, že máte pouze ženskou klientelu. No teď jo. No popravdě, mám tu jednoho chlapa. Jo, kdo to je? Ilča Čáková, ale ps, to se nesmí nikdo dozvědět. Bez obav, budu jako hrob. Jestli se to bulvár dohmátne, roznese ho na kopitech a já přijdu o tučný prachy. Rozumím, ale nový teda neberete. Opravdu ne. Leda kdyby dneska nikdo, ale opravdu nikdo nepřišel, to bych vzal. Já bez cvičení nemůžu bejt. Dobrá. Ale to se nestane. Dneska mají přijet holky Stevie Nova. Rosničky, víte? Jo, jo. Mají přijet každou chvíli, tak pardon, musím se jít připravit. Náfuka jeden, ale já mu ukážu. Tak jo, půjdem sám. My mu napíšeme dopis, nebo spíš něco. Dnes zavřeno. Tak, žvýkačku. Ta žvýkačka lepí jako ďas. A místo stále otevřeno, co tam je, tak dáme dnes zavřeno. To se bude baleťáček divit. Tak, jdeme pokecat znova. Dobrý den. Dobrý den, co si přejete? Pohovořit o dnešku. Tak co, kde pak jsou ty rosničky? Nechápu, to nepřijeli. To se mi stalo poprvé, co teď budu dělat? Jak si dneska nezacvičím, půjde forma dolů a jak půjde forma dolů, půjdu ke dnu i já. Pro boha, co mám dělat? Ani jedna nepřijela. To je mi opravdu moc líto. Litry jonťáku, vitamíny na poličkách děvčat, ohřátej lavor vody v koupelně, všechno nadarmo. Vysmát se cvičiteli, anebo pomoci cvičiteli? Možná bych o něčem věděl. Ano. No, jedna moje známá. Třeba i jedna, alespoň jednu mi sežeňte. Já musím dnes někomu předcvičovat, i kdyby hrom byl. By jsem ráda chodila. Přiveďte ji, příteli, a snesu vám modré z nebe. Takže to u vás budu mít, jo? Ano, ano, slibuju, budu vaším dlužníkem. No, já si to vyberu možná dřív, než čekáte. Samozřejmě. Tak a teď jdu pro ní. Tak jo, jdem pro ní. Nebudem to nějak zdržovat. Baleťáček jeden nafoukaná.
Karmíno. Ježíš, ahoj, Vencíčku. Jo, to už jsme slyšeli. Pozvat do cvičebny. Dobré zprávy, Karmíno. Našel jsi mi ženicha, Vencíčku, zlatíčko. No, to zrovna ne. Tak to jsou špatné zprávy. Ať je to cokoliv. Nezoufej, sehnal jsem ti parádní způsob, jak schodit nějaký to kilíčko. Cože? Je tady opodál cvičebna aerobiku. Tam půjdeš s váhou rychle dolů a ženíši se pak jen pohrnou. Cože? Chceš snad říct, že jsem tlustá? Hele, vždyť si to sama říkala. Co? No, že jsi tlustá, tady jsi stála a brečela. Co si to dovoluješ? Já a tlustá? Já jsem pěkně stavěná, aby si věděl. No tak promiň. A půjdeš teda do toho cvičení? Co bych tam dělala? Já problémy s váhou nemám. To je vidno na první pohled. No to... Nikam nejdu. To jsou ty ženský, tyjo, taky neví, co chcou. Jiří brečí, že jsou tlustý, pak zase, že vůbec tlustý nejsou. Si rozmysli, sakra. No, každopádně jí v tom pomůžeme. Vezmeme jahůdku a dáme ji do skleničky s čusem. Jahůdka do pomeranče. Tak a teď je pěkně zfetla. Ahoj, Karmíno. Ježíš, ahoj, Vencíčku. Já jsem tak strašlivě ráda, že tě vidím. Pozvat jí do cvičebny. Měl bych pro tebe parádní návrh, Karmíno. Venco, co ti to roste z hlavy? To jsou nějaký tykadla, nebo co? Z jasanového dřeva to poznám. Cože? Jsi brouk, roháč. A z lepky ti vyrůstá černá díra vysutých zahrad lásky. Účinkuje to rychle, už je pěkně světá. Ale to, že jsem paroháč, říkat neměl. Máš oči jako studny vesmíru. Vedou odsud až tam. To by se dělo. Venco, tvoje nohy rostou z dělohy země. Holka, je koukám na prach. Schovej tu třetí ruku, Venco. Já ji vidím. Tohle nebude veselý papírek. Ten kumštýř mi dal úplně jiný papír. Co? Kam letíš? Ztrácíš se mi vnitru vzduchu. Já vezmu ji do ulic. Tady je to pro ně moc těsný. A nebo jo, do cvičebny. Tam by mohla být sranda. Schválně, co na ně řekne ten paňáca. Tuk, tuk. Na portakoli. Co to mele? A deus mi dicit. Salve regina eterna. Ajta. Pojď, Karmíno, jdeme. A kam půjdem? Teď jsme v ráji, že? Ne, až za chvilku. Já se těším. Veď mě a doveď mě. Provedu. Tady úplně na prach. Na hvězdný prach. Ach jo. Jo, děti, neberte drogy. Jo, tohle je hodně dobrý. Dobrý den. Dobrý den. Co si přejete? Navrhnout ženitbu. Tak jsem vám ji přivedl. Pěkná, že? No, už jsem viděl i horší, ale je to kus ženský. Možná dva kusy. Velký ženský. Vzpomínáte si na tu malou službičku, kterou jste mi za ní slíbil? Ano, přejte si. Nejsem sice kouzelný dědeček, ale splním, co bude v mých silách. Bude ve vašich silách oženit se s touto dívkou? Oženit? Zašílel jste? Ne, potřebuju ji provdat. Ale proč zrovna za mě? Já... Buď si ji vezmete, nebo... Cokoliv jiného, prosím. Zařídím vše. 14 dní na Kanárech s Péťou Kotwaldem v manželském apartmá s plnou penzí. Ne, svatbu! A co intimní fotky Dana Hůlky v zoo u slonů se slony? To zní sakra lákavě, ale odolám. Svatbu! Člověče, to nejde. Jen se na ní podívejte. Vždyť je to hora sádla. Já vím, ale nemám jinou možnost. Krom toho jste učitel aerobiku, můžete si ji spravit. Já jsem učitel aerobiku, ale ne krotitel slonů, člověče. Tohle nepůjde. Ne?
Ne. Vaše poslední slovo? Ano. Pak tedy s Bohem. To by v tom byl čert, abych ho nepřesvědčil. A další jahůdka. Jahůdka do jonťáčku. Ten je taky pěkně sťatej. Dobrý den. Dobrý den, co si přejete? Navrhnou tě nětbu. Tak co, šéfe, vzpomínáte si ještě na mě? Ale jistě, tebe jsem přefík v té trafice. To je nějaký omyl, já to bejt nemohl. Já chodím do trafiky jen pro cigára. No kouřili jsme tam taky, pamatuješ? Ne, nepamatuju. Tak sakra, účinkuje to na něj nebo ne? Měl jsi tehdy mnohem menší hlavu a asi o 100 párů očí míň. To už je lepší. A taky jsi neměl tělo z písku. Nějak se mi sypeš před očima. Výtečně. Ještě chvíli ho nechám a pak to na něj vybalím. Vidím bránu. Karle, ne. Nesestupuj z nebes. No, teď už to radši zarazím. Podívejte se na mě. Ano? Na kterého z vás? Na toho uprostřed. Mám pro vás nabídku. Poslouchám. Vidíte tamhle tu spanilou dívku? Ano. To je nějaká víla. Je tak krásná, až mi zrak přechází. Tak podivuhodně sférická a jemná, ale zároveň jaksi konzistentně hmotná a hutná. Z jejich očí štěká hukot jatek. Jo, to sedí. Co kdybyste si ji vzal za manželku? A co ona? Co pak se víly mohou vdávat za obyčejného smrtelníka? Ono je pro. Hledala vás celý život a teď vás našla. No když je to tak, jsem s ní. Poletíme na svatební cestu vesmírem. Ať vám to vydrží dlouho, alespoň než odsud odjedu. Máme to. Sice to byl tak nějak podvod, ale pořád jí máme. Takže já to tady zapíchnu. Díky, že jste se dívali na třetí díl. Čtvrtý díl bude na cestě. Nově také mě můžete sledovat na Twitchi. Pravidelný streamy dělám, nebo aspoň se snažím. Takže odkazy a podobné věci máte dole v popisku pod videem. A já se s váma loučím a u další části zase příště. Takže se mějte a čau čau.